Ahoj Sigmáci, chtěl bych se s váma rozloučit, protože jsem se rozhodl přijmout nabídku ze Sparty Praha. Chtěl bych vám taky hlavně moc poděkovat za podporu, kterou jsem tady od vás dostával, jak fanouškům, tak hlavně i trenérům a realizačnímu týmu, kteří mě vlastně v kariéře posouvali a umožnili mi učinit tento krok. Sigmu budu určitě rád podporovat, budu ji v televizi sledovat, mám tady spoustu kamarádů, s kterýma si určitě budu psát a doufám, že se vám bude dařit. Měl jsem to tady hrozně rád, prošel jsem tady všechny kategorie, poznal jsem vlastně všechny lidi, co tady v klubu dělají a myslím si, že se tady fotbal tady dělá dobře. Nejlepší momenty byly v těch začátcích, kdy jsem tady začal nastupovat za tým. Můj první gól, moje první asistence, první vítězství, který jsme vlastně s klukama potom oslavili. Uvidíme, jak se vlastně kariéra bude vyvíjet. Samozřejmě na starý kola bych se sem určitě rád vrátil.